Hej, tak jak to jde? Tady je Snoper, nacházíme se ve Warcraftech a zahrajeme si něco, co tady ještě nebylo. Něco úplně novýho. Dostal jsem onehdá na to obrovskou chuť a řekl jsem si, že to rovnou aj nastreamuji. Takže hned vám řeknu, o co to jde. Dáme si tady hra jednoho hráče. Ale předtím ještě trošku dáme volume na vrch. Protože to já vůbec neslyším. Trošku to zvýšíme. No ne, aby to zase, abych byl slyšet já. No, to by snad šlo. Takže potom hra jednoho hráče. Bude to kampaň. A bude to tohle. Bonusová kampaň. Založení Durotaru. Budeme hrát za Míšu, za Medvídka, za Rexara. Kapitola první. Já už jsem to začal hrát, ale tak dáme si to od začátku, když to chci streamovat. Právě mě to napadlo, dostal jsem, já jsem to hrál jenom jednou, tady tuhle kampaň. A tak mě to napadlo, že vlastně ani na internetu jsem to nějak neviděl. Tak to zkusím nějak prolítnout, snad se to bude líbit. Warcrafty mám v češtině, což za to teda moc nadšený nejsou. Už spoustu let se toulám sám, moje Míšo. Nicméně přijdou chvíle, kdy mě ta nekonečná samota unavuje. To je debilní jméno, ta Míša. Války, které vedou, nepřinášejí nic než jizvy na zemi a vyhnanství všemu živému na ní. Co nám ještě řekneš? Jim nelze věřit. Chovají se hůře než zvířata. Do boje! Jen pojďte mi, psi. Okusíte ocel Moglinovi sekery. Drž se, cizinče! Nebudeš přece bojovat sám proti takové přesilé. A Rexar hrdina jde pomoct. Pěkně jim dodává. Do palice. Stejnak umřel. Zatraceně. Zbavělci. Máš roztržené břicho. Mohu tě zbavit toho utrhu. Já vím. To by byla milosrdná smrt. Kdybych ale neselhal. Neselhal? Měl jsem doručit důležitou zprávu. No, teď se to budeme muset ujmout, my. Ale tak. Teď. Já ale selhal. Ztratil jsem svou čest. Budeme plakat. Doručím tvou zprávu, starče. Ctím tvou čest. A naplním tvé poslání. Akamagoš, válečku. Akamagoš. Akamagoš. Moc dobrý. Vyhledej město Orgrimmar. Orgrimmar. A má se to ještě Orgrimmar. Se trošku propoje s Ovkem, tady tenhle příběh. Hlavní město Hordy. Nech tě větry rychle zanesou k tvým předkům, válečku. Pěkný, má roztržený břicho, ale ještě jste si fajn pokecali, je to fajn. Míšo. Konec ještě spatříme civilizaci. Vyrážíme. Tak, jdem na to. Jdem na to. Uvolni moji sílu. Označíme a jdem. Nám instinktivně. Něco cítím. Objevíme si tady takhle. Tady u toho se budete objevovat, když vás zabijou. Vyvoláme si prasátko. Prasátko je na chvilku jenom. Tady má, ubíhá mu čas, má nějaký damage. Bodný. Rexar má největší útok. Jak můžete vidět, tak dostáváme goldy za
za prasátka, za veškerý kreatury, co tady jsou, a hlavně XP, který si budou hodit potom, když si budeme vybírat další. Vyvolat Míšu třeba, umí praštit. Plošný účinek. Stopování může začít. Vypadá dobře. Plošný účinek zranění. To je dobrý, to je dobrý. Jo, ultimátka je hodně dobrá. Tam se dostaneme ale v pozdější fázi hry. Takže určitě sledujte, jak se tato kampaň vyvíjí. Myslím, že další ty interview nebudu dávat až takhle do konce, protože to je zdlouhavý a nudný. Míst, co je? Tady to rychle prohledáme. Musíme vyzabět všechno, aby jsme měli co nejvíc prachu a koupili si nejlepší zbraně, protože na konci to určitě nebude sranda. Ne, prašivé psisko, prašivý prase a prašivá myša. No, mlátíme se, ale už by to chtělo nějaký úkoly, musíme jít do Ogrimaru. Vidíte? Šel jsem tam, kde jsem ani nemusel, ale už mám plus 3 a Strange to byla síla. Nevadáš jako ogr, Víšenče. Co tu chceš? Co tu chceš? Nesu zprávu vašemu náčelníkovi. Nezdržím se dlouho. Tak, jdem za Tralem. Naše cesty se spojují. Tralek je mandinič, celkem velký. Spláchneme je. Ty vole, jsem tam byl. Město. Žádné podobné jsem už celá léta neviděl. Drž se u mě, Míšo. Míša. Odepřete ty svěry. Jestli přijde znovu takový nápor větru, přijdeme o tu střechu úplně. Ano, náčelníku. Na chviličku, náčelníku. Nesu zprávu. Jak ses k té zprávě dostal? Kde je Mogrin? Padl v divočině. Jeho poslední přání bylo, abys dostal tuto zprávu. Kdo jsi, válečníku? Jsem Rexar. Poslední z rodu Moknatal. Moknatal? Slyšel jsem o tvém lidu vyprávět. V jeho žilách koluje krev orků i ogrů. Je skutečně uznávám. Vybudovali jsme toto království. No, keci. Z našeho rodu. Durotar je tvým domovem stejně jako mým. Chvíli tu zůstaň. Přijmi post. Jo, to není velk, to je krysa, si to tak uvědomuji. Je to jediné, co pro tebe můžeme udělat. Možná jsem byl v divočině až moc dlouho. Tvá nabídka je velkorysá, trole. Trole. Troll, spíš troll? Ne, trole. Mi řekni, co je třeba udělat, a já si na chleba vydělám. Chápu. Založit stát je obtížný úkol a určitě je spousta těch, kterým by se tvoje pomoc hodila. No, promluvit s dalším, no jasně. A oni ti ukáží. Tak jdem na to. Přeruš to troli. Tohle je Rohan z kmene Darkspear. Patří k mým nejlepším průzkumníkům. Jak to jde, brácho? Tak, dostali jsme další novou jednotku. Budu drtit. Roktan, Angeliťák. A má tady... Healuje třikrát. Třikrát target po 130 životech. Další kouzlo. Hex na 15 sekund, 70 many. A to poslední úroveň je moc dobrá, 25 many trvá 45 sekund. 25 many, to je skoro zadarmo. A nebo potom je tady hadí ho dozorce. Dává to celkem kotel, ale já půjdu do Hexa. Do Hexa. Tak, označíme a jdeme na úkol. Tady. Jdeme za minometčíkama. Dobrý den. Dobrý den, co nám řeknete? A hele, nováček, co? Mě říkají Gázlou.
se Gázlout. Ale o sobě jsem už řekl dost. Musíme do práce, kámo. Tady vidíš, jak tu z hochy vyhrabáváme tunely pod městem a hledáme... Tunely, hamry. Nebudeme to číst do konce. Vezmeme quest a jdem po ní. To bychom tady byli na dlouho. Jenom ty nejdůležitější budu nechávat asi. Zjistíme, co je potřeba ve dvou větách. A jdeme dál. Jsme na všechny. Ale kentaurek! Stopování může začít. Si starosti. Co mě čeká? Jednám instinktivně. Plíším se. Něco cítím. Nemají žádnou šanci. Naše cesty se spojí. Tesáky a drápy. Tesáky a drápy. Míšo, nesmíš umřít. Ne, ne, ne. Pak tady máme zapisivku. Zkrátce dobu učím kouzel, druhům kouzel, imunní uči. Runa rychlosti. Dáme si novou míšu. Zapneme si runu rychlosti. A jdeme, utíkáme. Utíkáme. Vezmeme penízky, moc dobrý penízky. A jdeme. Jdeme do jeskyně, kde budeme plnit úkol. Ogrimarský tunelí. Ta mapa je velká, jak vidíte z Vovka Barents, jestli někdo hrál. Stopování... Co? Protože nemám myšu. No už jsou tady bomba. Jíha, ty jsi ale velký. Gáslou povídal, že posílá nějakého svalovce. A vy, skřeti, máte nějaký plán? Samozřejmě, když nás dostaneš dostatečně blízko k trámům, které... Jo, odpalíme trámy, tak to stačí. Dáme si obnovu, vyvoláme si míšu. Poznáme tady tyhle. Co pak tady nějaký item? Počkejte, nevím. Rexarovi dáme. Co to umí? Těžký může pěkně zamávat nepřítel, zvyšuje hrdina útočné číslo o 1 a dává na 15% šanci omráčit nepřítel. To je moc dobrý. Co pak tady máme? Za 300 Angeliťák dáme to Angeliťákovi. Co mě čeká? Vyvoláme myšu a jdeme na to. Rychle to prolítneme, není to tak těžký úkol. Máme bombičky, tak to bude Einstein. Bum. Demoliční četa. Přináším spravedlnost. Chápem a čekám. Demoliční četa. Jednoho si nechám. Co mě čeká? Plíším se. Jednám instinkty. Tohle musí být jeden z těch podpůrných trámů. Je váš, skřetě. Bum. Může začít. Musí padnout. Tak první je zborné. Možná by se hodil heal trošku. On celkem kouše. Musím mu dát. A už je to dobré. No, dingl jsem. Co si dáme? Stun nebo bonus atributy? Bonus atributy. A ten stun není zase tak. Co mě čeká? Jaká je tady zkratka, ale... Kaš, máme tady posily? Máme. Zvolíme si je. Stopování může začít. A jdeme projít celou jeskyní nebo projít. Jednám instinktivně. To jo, před chvíli jsem ale umřel, kámo. Má to, byl jsem moc daleko. Tak máme, Vektor Money.
Tak ho vím. Vzal. Vidím, že spláchneme je. Tady další. Vyrážíme. Ne, tohle už ne. Tohle tady na to. Bum. Tak. Druhý pilíř je zbořený. Dáme manu tady tomuhle. Nedělej si starosti. Raduj se. Co mě čeká? Spláchneme je. Teda teď to hrotím jakože hodně. Kámen zdraví. 500 životů. Dobré. Něco cítím. Cítíš smrad tady z těch? Trošku si nafarmíme goldíky, aby jsme si koupili lepší itemečky. Spláchneme je. Co mě čeká? Uvolni moji sílu. Se musíme vrátit. Nám instinktivně. Jíl na meso. Stopování může začít. Ty jsi ale uliční. To je dost teplý teda některý ty hlášky. Musím být z toho přímo. Ano, cože? Ahoj. Ty, ale kdo to daboval? Měl přivřený koule, ty. Uvolni moji sílu. To bude spláchneme je. Míša musí první. Moji sílu. Stopování může začít. Uvolni moji sílu. Slabší léčení a zrovna healnu. Naše cesty se spojují. Kořist je na blízku. A čekáme. Putuji sám. Putuji sám. Ani ne, sílu. Ano? Cože? Ahoj. Vyrážíme. Za všechny mé kámoše. Čau. Bum, třetí. Hotovo. A zabilo ho to. To vypadá dobře. Kořist je na blízku. A u džungla je tenhle. Zase do pluska. Seznámit úspěch, takže teďka se vracíme. Podíváme se tady s těma dolů, jestli tady nikdo není. Je, natáhneme všechny, bum. Ještě to druhý, jo. Ať máme penízky. Pojď, všechny, bum. Moc dobrý. Tak, první úkol je za náma. Nevím, kolik jich bude dohromady těch úkolů. Musím se nechat překvapit. Co mě čeká? No, na další úkol tě čeká. Tak jdem na něj. Na kentaurek. Tady na kentaurka. Takže, co jsme získali? Získali jsme lektor many, kámen zdraví a krumpáč. Rezový krumpáč. Doufám, že příště dostaneme něco lepšího. Tenhle má co? Sandálky akorát. Jdeme uznámit úspěch. Takže ty říkáš, že se sami vyhodili do vzduchu. Tomu se říká pracovní nasazení. Nicméně, ty jsi zvedl dobře, hochu. Vezmi si tohle. Aspoň něčím se ti můžu odměnit. Síla. To je, co zůstane. Sám. Něco cítím. Tak, rozdělíme si itemy, jak nemá všechno jenom jeden, nesmí být. Orcká horda, půjdeme na Nazgrail. Co? Měli jsme tu problémy s původními bytostmi z divočiny, které útočily na naše hranice. Možná bys nám mohl pomoct. Harpie na severním úpatí. Harpie na severním. Dobře. Beru. Poslední úkol bude tady u toho stopování šamana proroka. Míšo, pojď, Míšo. Něco to je ona? No,
To je dobrá, ty vole. Uvolni moji sílu, přináším spravedlnost. Doufám, že budu moct útočit do vzduchu. Jo, raduj se. Jak to tady útočí jenom milion kentaurů, tak se raduj, pohodě, raduj se. Jsem rád, že na mě útočíte. Víc takových, prosím, víc. Pojď, ještě ty. No. Tak snad to Míša utankuje, uvidíme. Když tak to půjdu na víckrát, no ale... Raději víc na jedenkrát. A tak když mu prosne ten stun, tak je to moc dobrý ten krumpáč. A reinkarnace objeví se znovu. Moc dobrý kouzlo. Kolik má zbroj? Těžká zbroj je rychlý. Stupování může začít. Spak co tady máme? Kořist je na blízku. Co jo? Ale my půjdeme, počkej, jak se to máme dostat. Stupování může začít. Nebo tu máš? Tu mám to měla nic. Harpě. Kořist je na blízku. Co mě čeká? Uvolni besty. Zřízlo many. Vyvoláme si novou Míšu, stejně k nám se dostali. Uvolni moji sílu. Něco cítím. Co asi jsem čeká? Si prdl. Tudma by to mělo jít? Ne, takhle to budeme muset obejít. Doplňuje to manu. Pomaličku. Počkáme na 200 many a půjdu. Těch prasátek si můžete vyvolat kolik chcete, což je hodně dobrý. Ale murloček, murloček, na vás kašlu. Jdeme na harpě. Už jdu dobře, sakra. Jsem to vzal asi někde by... harpě, jo, jsou tady správně. On hází sekirky, to je moc dobrý, to nebylo nikde. Že takhle hází sekirky, ale Míša neutačí. Hojivý balzám. Jasný heal, no. Uděláme sice nejvíc prasátek, protože bude potřeba. No, to uvolní, tak kdybys neházel do vzduchu, ty vole, tak nevím, jak to dá. Ono má totiž level 10, to je strašně moc. A jsou dvojka. A tak třeba tam bude nějaká blbůstka. Jednám instinktivně. Tyjo, byla vůbec dobře. S tím musím ještě jednou. Tady je příchodová cesta, to je tak. Své přepadení, co mě čeká? No to je jedno, to nebudu si prolist všechno, ale tady. Cesty se spojují. Že by tady tenhle. Kořist je na blízku. Spláchneme je. Aspoň si vyděláme dost peněz, a si koupím. Tady je taková prasátka. Tady aspoň objevím. Kořist je na blízku. Něco cítím. Stopování může začít. Mě dostali. Ale mně se to nezdá, tady jsem musel na nějak zautočit, sakra. Že by tu dva? Jenom tak. No nic, tak to obejdeme. Stejně jsem tady nebyl, jak říkám. Říkám, že budu procházet všechno. Jsem stále takový jednoduchý. Že to bude jenom tam. Konec. To ne. Má velký útok. 20. No, obnovuje si svoje jednotky. Prašivec. Strašně ten můj si furt zesírá. A to už jsou trojky, tě. Musíme dát na vrchu tohle. Aby jsme... Aby prasátko mělo... Bloodlust už, no, bude střílet rychleji. A, šel jsem dobře, šel jsem... No, mohl jsem to vzít, no, to je chvilku.
Tak jdeme, jdeme na to. Něco cítím. Jistý. Stopování může začít. Víc prasa, tak víc. Nejstřelí hodně rychle, jak mají ten Bloodlust. Zvyšuje o 40%. O 40%. Tak to se nám četl. Rychlost pohybu. Ne, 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 attack speed o 40%. To je hodně. Tak Míše musí víc, víc prasát, tak aspoň 60 jich potřebujeme. 60 prasát. Tak až pomaličku tam budeme, pomaličku lístě. Harpie. Ono jich je hodně, ale nedávají žádný damage, jako nic extra. Dávají minus 0,1 armor do hůlka vysávání many. To dám zase tady k tomu. Vrací tajný svítek. Spláchneme je. Jednám. To má každý. Tak to pak asi budeme muset použít na ní. Vysajíme jí manu a ona nebude moc kolozit na nás. Všechny dostaneme pětka, jo. Ona mu dala slíp. Mně to dalo plus 10. Tak už je to zase všechno. Runa léčení. To se ani moc nehodí. No, když. Míšu to trošku vyléčilo. Já vlastně můžu dávat do Hexu. To je dobrý. To je dost dobrý. Spláchneme. Zase si posral, Horec. To bylo od tebe pošetilé vydat se sem. Z orků nemáme pro žádný strach. Nedovolíme ti, abys nás vyháněl z naší země. Nikdy jsem neměl v úmyslu vás vyhánět. Chci než to... spálit na prach teď a tady. Aha, než to dořekla, jo. Kemrtvá. Tohle už nepotřebuji. Krvavé srdce. Obratnost o 10, to musíme dát tady tomu. Nedělej si starosti. Co mě čeká? Raduj se. Naše cesty se spojují. Uvolni moji sílu. Moc peněz tady, ještě tady jsem to tím. No a teď si klikneme. Co mě čeká? Jdu vzat úkol, tady za ním. A jdeme. Jdeme. Škoda, že nemám svítek na rychlost. Tak, ještě rychle zkusíme nějak splnit poslední úkol, doufám, že nebude tak dlouhý. Jo, pokud fakt nemáte dělat co s časem, tak si tohle klidně zahrajte, protože ten příběh, potom se tam vlastně, myslím, spojíte s lidma a budete jezdit skrz ty dva kontinenty, Kalimdor a ten druhý, no, tyjo, teď jsem vymletej, nevím. Vovko jsem sice hrál, ale všechno už si nepamatuju. Kentauři tam samozřejmě byli taky hned na začátku Durotaru. Harpie tam byly taky, až později. Smrad tam byl taky, jo. Smrad je všude vždycky. Cítím tě, člověče. Tak. Válečně karavanám nehrozí žádné nebezpečí. Dobře si svedl válečníku. Horda je ti velmi zavázána. Zajdi do vůdů salonku a vyřiď, že tě posílám já. Dostaneš pár neobvyklých předmětů. Vůdů salonek? Kde je vůdů salonek? Kořist je na písku. Musí tohle. Co mě čeká? Nebo ne? Naštěví zbrojníci. Stupování může začít. Aha, odměna, tady si můžu vybrat. Na zase nezvyšuje obrané číslo o 5 a rychlost o 20%.
Snižuje poškození střelným útokem o 70, zvyšuje také výzbroj. Obrané číslo vlastních jednotek a hrdinu výzbroj o 7. Ty vrďo, to je dilema. To je dilema. Co teď? Já se nezvýšují obrané číslo hrdiny o 5. Asi to odmát, jo. To bude tankovat míša tohle. Jedno obrané číslo vlastních jednotek, nebo 7. Ne, hrajeme na... Tak. Mám dvě rukavice, pěkně do každé ruky jedny. A můžu si koupit něco dál, a to jenom na... To jenom na armory spíš. A poslední úkol je tady před náma, jako rychle zkusím splnit. A pak se vrhneme asi na další díleček. Něco cítím. Tak co po nás chceš? Ty patříš k lidu Moknatal. Já jsem Drektar. Před mnoha lety jsem bojoval po boku vašich starších v bitvě u Drenoru. Nicméně, pokud mi chceš pomoci, mám pro tebe snadný úkol. Připravuji tu zvláštní lektvar, který pomáhá našim válečníkům. Lektvar, no, tak kde to mám vzít? Ne? Nejdůležitější přísada. Potřebuji blikotavku. Blikotavka. Roste jedině v údolí zvaném Hřeben hromu. Obvykle si sbírám bylinky sám. Hromový ještě, že jo. Stopování může začít. A úplně v prdeli, jo. Rychle to vyspírujeme, žádný držování. Spláchneme je. O, tenhle má velký level, tebe spláchneme. Uvolni moji sílu. Ty, už takhle mám skoro 13 armor. Může začít. To je moc, mohl by. Pětka, ty, ten kouše, zabijo. Učišníci se vždycky musí zabít první. Nepsaná zásada. Proto jsou lučišníci. Protože koušou nejvíc. Nic nevydrží a koušou. Řídlo mám. Ukáž, kolik vás tady je, ty vole. Nikdo nepřežije. Na nic se to nedostaneš. Už máme tři prasátka. Máte rádi prasátka? Mám to je to správná cesta. To má špatný zbroj, špatný. Míša to nemůže tankovat, já jsem tank. Míša jenom tak, aby byla. Už nemá ani takový dymíček, prase. Hopla! Uvolni moji sílu. Blížím se. Tohle nepotřebujeme. Kaž. Spláchneme je. Naše cesty se spojují. Tábor žoldáku. 1500. Těžká střelecká jednotka krve žízní ustaří tězový blesk, to je dobrý. Mama, jde na tohle. Silvý uživač má obranou auru a dokáže silat. No, ale já si dám asi tohle. I když. Střelecká řetězový blesk, krve žízní. Hovno. Stupování může armor všem se vždycky hodí plus 3. Za 2000, to jsem udělal velký kšeft. To farmím teďka celou dobu. A myslím, že to bude dobrý kšeft.
On má damage celkem. A ještě muží prásk. Mě čeká. Kořist je na blízku. Naše cesty se spojují. Tak. Ashen Valley Forest. Tak jdeme rychle. Co mě čeká? Kdo mám? Uvolni moji sílu. Jdeme venku, já si koupím jednotku za 2000. A on zůstane. On zůstane pryč. Co to sakra? Něco cítím. Nedělej si starosti. Raduj se. Kořist je na blízku. Jednám instinktivně. Něco cítím. Prašivé přesky. Zase jenom mana. Životy vám nedají nikdo. Nikdo vám nedá životy. Zapneme si spít a... Tady, blikota. A kolik jich mám? Tohle je bezesporu blikotavka. Ještě pět? Chce bude nazbírat ještě pět svazků. Jo, to bude. Tady to celkem je. Kořist je na blízku. Něco cítím. Blížím se. Ještě štvery. Ten spíte moc dobrý, to bych mohl mít celou hru. Blikotár mám. Co bude tady taky blikotár, anebo co se to jmenuje? No, tady nebylo. Blikotár, blikotavka, takhle, blikotavka, tyhle, to mají mají blbě, tyhle, myslím. Zažrané do hry blikotavka, jo. Jste jak to vymýšlel Dement? Tak, ještě dvě blikotavky. A tady bude jedna. Tak vrč. Kořist je na blízku. Naše cesty se spojují. Kaž? Ty vole, to je devítka. Tomu musím brát hex. Hex. Nemůžeš nám nic. Znova. No, ty seš. Stovku za něho, jo. A rychlost, Ještě jednu někde, to bude na druhé straně. Logicky, abyste se prošli. A tady poslední. Ono to asi je naprogramovaný tak, aby jich tady bylo přesně 6. Vrátit. Tak, teď už se jenom vrátíme. Sakra, kde jsem to přišel? Máme ten haste furt? Máme. Takový trik, když kliknete na svůj portrét tady, tak vás takhle zaměří a můžete se sledovat, jak krásně utíkají kluci. Tady je Nora. Hop. Co hodí nás to zpátky? Ne. Nehodí. Bude zase loading a nikde nic. No, příště to zkusím rozdělit trošku jinak, protože to strašně dlouhý ten první díl, ale strašně. Za to se omlouvám, příště už to bude lepší. Sakra, kde je? Kde se s těma brikotavkama? Tady jeden, tady druhý. Tady! Vůdu salónek. Tady si koupíme knihu něčeho. Knihu, jak nesmrdět asi.
co mě čeká? Smrt. Jednám instinktivně. Hmm. Zní to jako kdyby něco nebo někdo ty ještěry dráždil. Podívám se na to sám. Alespoň mám hotový lektvar. Tady máš. Vezmi si ho 5 lahviček. Budou se ti hodit. Nechci lahvičky. Vrať se k královi. To už si necháme na další díl. Takže... tady bych se rozloučil s prvním dílem. Cesta Durotaru, nebo jak se to jmenuje. A... děkuji, že jste se dívali. Za lajky na Facebooku, všechno. Dislajky, protože jsem to možná nehrál úplně nějak efektivně. Jestli budete chtít nechávat ty ukázky, mi to přijde nudný některý, jenom zjistit, co je potřeba a vypnout to, je to keci, ale ten český dubbing je takovej debilní, to je fuk. Tak, naschránou u dalšího dílu.